Tak dáme, počkej. Dáme zase 30 kol nebo dáme na 50? Ať to hrajeme ještě díl. Přesně, nikdy jsem si nic víc nepřál. Dáme obtížnější obtížnost, třeba 150%. Přesně, nikdy jsem si nic víc nepřál. Jo no. Tak dáme to normálně. Přesně, nikdy jsem si nic víc nepřál. Jasně, Verene. Já to chápu. Strong AOE damage. Je to nějaký dobrý summoner? Tady je. Summoner caster. Aha, tady si měli převzít asi tohohle hrdinu. Tady je ten Gul'dan a on dává Inscreator Magic Damage o 2% tvý many. A? Caster Strong Lane Game. Ale on měl blbě, ne? To je dobrý summoner. Víš co, já si vezmu tohle. Já pojedu Mage, tanka už jsem zkoušel, ten mě nebaví. Já zkusím tohle. Já pojedu taky Mage, já pojedu summonera. Zkusím ho. Nevíte, co se hraju za spely, aby se to zvládlo? Těžko říct, no. Jakub tady má ke skeletony. Chtěl vzít já, on to měl zabrat. Tak. Jaký pink najednou. Jaké samony? Infernál. Jaké samony jsou dobré? Asi. Já nevím no. Jo, dám summon hawk. Summon wolf. Imole infernalus. Já bych dal Infernála nebo Ben Medvěda. Myslím Infernála. Já budu asi full summon. Jsem se fakt reálně nekoukal, co oni měli za spely, no. Jo a taky se mi líbí, že ty spely mají rovnou napsaný Qčko, Včko, Ečko na těch spelech, že tam nemáš ikonku nějakou a rovnou spel. Jakože nápis toho spelu. A taky, že ti to dává podle klávesových zkratek, tak jak si to naklikáš ty spely. Taky dobrý. Aha, já jsem měl předtím spel na Včku, no. Jo, to ti právě, to je taky mnohem lepší než ty jiný custom hero server, že ti to dá prostě spely, jak to máš, jak to naklikáš na nějaký random tlačítka. To si myslím, že dobrý, ne, Maren? No, naprosto úžasný, Miko. Já si taky myslím. A my ready. Co oni měli za spely, Miko, že to zvládali? Jako, kdo, repare? S tím, no. Nevím. Nějaké damageovací spely, asi magic spells to budou někde, magic spell, podle mě. Aha, tady je damage to ignore armor, dobře. Jo a taky je tu mechanika, že tu nejsou žádné orb efekty, ale všechny efekty se stakují do sebe, jakože lifesteal, poisony a všechno se stakuje. Že taky jako lepší než bývalo. V těch jiných customech. Asi ten Starfall, nebo? Asi jo, ten Starfall dobře na počmění, no asi. Já jsem se vzal Chain Lightning, zkusím. Jo, to asi dobrý, jo. Já mám Ogra, to je z Warcraftu 2 snad ještě. Model. Jakub má nějakého summonera skeletu. To bylo rychlý. No.
Fyzika damage si dám větší. Moji miniony scalují z physical damage. A koupím si ten item židovský. Bude se hodit. Si dám manu. Jo, co je na manu? Je to pasivka na manu. Nevím no. Item na manu bych chtěl. Mana aura, ne? Ale jo, tady item na manu. Mana auru nebudu mít, co je zbytečný. Mana aura je zbytečná. No tak to je jenom 50 many za sekundu, že? Já chci procentuální. Jasně no. Ale já mám dostat úplně jiný questy teď, když jsem castera samozřejmě, tak mám úplně jiný quest než předtím. Jo, no David, ready. Nice. Plnil jsem quest Kendo. OK. Chci vylepšit samony. Já pojedu asi půl samony. Asi nepojedu nějaké jiné jednotky. Podle mě nejlepší. Nejlepší, co může být. Ta otázka je, jaký item ještě. Proč dám grainu na manu? Nebo all stats? Třebu spousty many. Jaké mělo už umřeli jednou? Určitě já mám 57 HP. Tenhle to ještě nehrál, že? No. Jo, ty máš 57 rating z minulý hry, jako blahopřeji. Proč ty nemáš? Protože mě to vyhodilo, protože jo, vlastně. Jsem konstantně prohrával, nedohrál jsem to. A proč nemá Sauron? Sauron je noob. Jo, protože to asi nevyhrál, co? Já jsem to vyhrál, proto mám takový rating. To se uloží asi jenom ten, kdo vyhrál, ne? Nebo ne? Já mi přijde Brilliance Aura jako strašně zbytečná. Já vlastně asi regeneruji jednu manu za sekundu, 1%, no tak to je zbytečný. To bylo rychlý celkem, ale nejdu se rychlý, abych to měl nejrychleji. To bude být nejrychlejší. Nejrychlejší v klírování. Myslíš, jak je physis style mluvení úplně, tak bude mika style mluvení. Já mám to nejrychlejší, musím to zrychlit. Vylepším si tenhle spell. Jo. Přesně tak. Tenhle spell mě činí velice silný. Jo. Když vylepším tohle a tohle s kombinací s tím, získám obrovský damage. Jo. To ten hodinu je zvláštní, všichni. Ten můj. Fakt jo. Mám 100 many, tečka. 100 many. 100 many, víc nikdy mít nemůžu. To je zajímavé. A tak ty... Ten hodina nejede na 100, nemůžu. A ty to máš, ty máš Valara, ne? Ty máš jako rage, ne? Ty získáváš jako manu jako rage. To potom používáš na spely, ne? Jo. To je prostě rage, ne? Jako u Warriora. Bych řekl. Protože máš 0 many a ty získáváš kombatem, ne? Ano, kombatem ji získávám, ale prostě jako... Funguje to furt jako mana, ale já tu manu nezískám jinak, že prostě to nepojedeš ani kdyby si chtěl slevit na nějaký jakýkoliv kouzlo. A tak ty nemáš nějaký speciální skill na to? No my mám svůj speciální, jenom říkám, že prostě tady toho na kouzlo nepojedeš. To ne no. To určitě ne. Ale talent. Minion seal and damage, physical damage. Jo, physical damage, ať mají moji minionky větší damage. What the fuck?
Tím druhé, no to žádný sázení. Nechci sázení. Sázení nevedem. To není fér, to co mi tam provedl. Znásilnil creep? Jo, koukám, no. A ten rating to je jako ranké, tak vyložený, že... Jo. Aha. To je zajímavé. To mě naštěl, já jsem jel do incomu strašně. Z toho nemám nic. Doufám, že si zvýším zase rating dneska, že vyhraju. No, ty určitě vyhráš, Miko. Jo. Tak já nevím, já jdu samony, teď jsem ještě nejel. Ale protože i samony jsou legální, že to je fakt jako způsob, kterým v lejtu fakt jako dáš damage. To není jako useless jako ve většině custom hero survivalu. Jdeme na ně, hoši. Máme chain lightning na Miku. Pěkný, no. Smazán. A teď je do basica taky. Brennan je OP, no. Brennan je silný mák. Proto jsem umřel, no. No, umřel si, ale tvé spely prostě dali damage. No, do vás, jo. No právě, no. Do nich ne. No, nice. Je to tak, no. Upgrade ten epic item to legendary one. Může tady jako přestat samozřejmě ty blue skeletony. To si dám. A já myslím, že pasivně jako. A to asi dá pasivně možná, no. Těžko říct. A jako je to by hrdina, který samozřejmě skeletony jen tak. Z ničeho nic. No, hrozně dobrý. Mám třeba jenom jeden damage spell, no. Dá se posral. No. A jo, zatím, já to pak změním. Já mám dva semene a čtyři pasivky, jako no. Mhm. Takže dvě pasivky jsou neskutečně early, takže doufám, že to přežiju. Dva samony máš? Mhm. Oh. Ale takový blbý. Infernal a Phoenix, no. Jo, taky mám mana shield. Jako Phoenix bych si taky chtěl, ten mi dal celkem čočku, když jsem proti němu fightil, ten je celkem vypadá silně. Silně. Asi bych si mohl na toho Arena Amplifier. Jo, ten Arena Amplifier je dobrý, to vám zvýší odměnu za ten level. Bych asi používal být váma. A maximální level je 100. A jak to, že někdo má větší arena round level než já? Vy si to pak zvyšujete manuálně? Už teďka? Jaké by si to měl zvýšit asi? Potřebuji Fenixe, já nemám damage jinak. Goliha to rychle seká hrozně. To je useless team age, ale fuck. Jo. Fuck. Jak to je so useless? No, nedaří se mi. Teď vypadá to zatím za to
hrál celkem dost solidně. Já jsem asi upnul trošku špatný spely. Je tak. Už tak repare, no, tento to pěkně proskoumal a byl celkem broken. No, tak tady nemáš co zkoumat, tady těch spelů jsou asi tři. Jako, a ty to dáváš z těch magic spelů? No, já mám summony, ale nic nevydrží. Já jsem je summonoval předtím, než se spavnuly ty mobky, takže jsem to zkazil. Je tak? Asi. Nebo jako vydrželi asi 5 sekund jenom ty summony. Jediný mám dvě smrti, no. Fuch. Jo, onslaught. Tady vlastně máš aury přímo na miniony. To se asi vyplatí jet taky, ne? Jenom full miniony. Prostě dá ten onslaught. Tak rychle. Dávajte ready, ať to netrvá tak dlouho. Byste měli. Jak to je budeme půl hodiny. No, spíš dvě hodiny. Půl hodiny před každým kolem. Já musím pořídit pasivky těm mým creepům. Už jdu na to. Jeden onslaught. A pak jim asi těším damage. Nebo a tak pijte vodu. Minion health of damage and damage. Já zkusím tohle. Teda já doufám, že samoni jsou jako miniony, miniony použití tady. Jim tak říká. Tak jo. Ready, prosím. Ať to uplyne. Já to nestihnám ani vykástit, ty creepy. Dobrý. Jo, no. Já to asi nebudu už nikdy první, ty jo. Tak jo, už jsem na tom celkem dobře. Tak ready. Mám 6 stovek za to, že vyhraju kolo. Takže to je zbytečně moc času mezi koly. Tento quest radši si vezmu. Aha, total DPS, 3500, dobře. Dáváš do damy, jo? Jo. Dávejte radši ready. Ten trvá dlouho. Co mám vůbec za pasivku? Počkej, já to musím... Takhle poklikám to prostě myší. Void God. Mám... Dvě hlavy jsou lepší. Sníží to cast time, takže on má rychlejší cast time, on necastí ty spoly tak dlouho. Mega, koupni se na mě pomoc. Kde? Jsi barvar modrej? No, dobrý. Koupil si ho, no. To mu musel kajtovat. Já to nezabiju. Ale dobrý, že ty samony můžeš mít kolik chceš, že se ti nespawnou, když jednoho samoneš. Konečně. Taky trvalo.
Jo? Tak rovno to. Team fight. Jo. In fight tam, tactics. Tam dám potom jako jediný duel. Na šesti nefunguje, když to máš jako jedinej. Budeme pobíhat tak, že dostanu o jedno od vás dvou IKáčko. Jo, teď můžeme dát všichni ready. Jo, můžem no. Dávejte ready. Měla -4 rating. A bacha, teď to přijde, jo? Uvidíte. S náma? Ne, seš. Proč není Beren nikdy s náma? Vojko, uvidíš kouzlo? Ne, asi. Mám žum. Mám to tam trošku chcíplo, ne? A proč je Beren vždycky proti mě? Unlucky. To ještě že? Tady seš, Miko. Ne. Hej. Já, Sauron. Point click. Jdeš s tím dále! Ty, kolik s tím dávám? Tisícovku na to dávám, dobrý. A kolik dostanete, když to vyhrajete? Já nevím, něco jsme dostali. A proč je Beren vždycky proti mě? Já chci být s Berenem. Aspoň to jednou chci být s Berenem. To je roztomilý mikro, ale... Já vím. Že to tak nemůže být. Ale musí tak být. Dej radši ready. Čo mám takový hlad, to je hrozný. Já musím nažrat. Po tyhle hře. To je fakt hrozný, no to je pravda. Já vím no. Tyhle se mi to spadlo. Oh shit. Spadne jednomu. Jo, retaliation, tak ten damage se vrací zpátky, to je Thorn, to není. Ha? Zajímavé to, ne? Teď jsem se kouknul na ten obrázek, ono to je damage, který ti to vrací zpátky, no. A když vlastně jo, dá se říct, že jo. Jo, Phoenix už mám na desíce, tak to jo. A už tady je ability, jsou ty abyss, dbs. Konečně nemůžeš mít více spellů než 8. Končíš? A tak to neprohraješ, že když to umřeš, tak neprohraješ. No, já jsem taky umřel. Právě dobrý, ale můžu tam zapnout roguelike příště. A tam když umřeš, tak ztratíš všechny itemy. To je úžasný mikro. Jo. Jenže to neznamená, že potom to už nikdy nedáš, protože tady máš round level a ten se ti taky sníží, takže pak ten kolo bude lehčí, když to nedáš. Zajímavé. Já vím no, pojde co. Je ready, okamžitě mačkáme a koupit nějakou zase summon pasivku. Jako zajímavou summon pasivku. Jo, onslaught, nejlepší. Nejlepší onslaught. Dá to šanci na stun. A dávají větší damage ještě k tomu. Moji summoni. Škoda, že ten spell, jak si vybráš ty spely, není větší, že by to bylo až tady dozadu třeba. A víš, proč mám rating 7, takový divný. No.
A byl by tam No, tak třeba... já jsem si naházel No. ty ily bonus spely dopředu, abych si je pak mohl zrušit a dát si tam něco normálního, Miko. Jo, jasně. Jo, počkej. Chápu to tak, že vlastně ten rating ti uložil... Je to číslo, co není v plus závorce, to máš z té minulé hry? Jo? A to, co je v plus závorce, to máš z téhle hry. Ano, oh, okej. Okay. Ty kurka, Miko. A proč má Sauron jenom 10? Že je Pod noob. hlavem. To Protože je... já přece vím všechno, Miko, víš? Já Ano, vím, no. nevíš. Vím. Nejlepší, nejchytřejší. Tak určitě, no. Jo. Čím můj vzor bere, ne. Každý, vždycky jsem snil o tom, že budu jako ty. S jednou smrtí, jo. Fajn. Jo. S dvouma, teda. No. A stejně máš vyšší round level než já. Ty mě zvýší také ty jo. Taková jsou moc jednoduché. Jo, pak přijde ke mně jedna mobka na 1v1 a dostanu po hubě, no. Dostaneš. Hezky mě pohladí, no. Po hlavičce a řekne, no, tohle je jiná divize, barana, tohle není pro tebe. Tohle není bronz, tady ne, tady to není bronz. Přesně, tohle není bronz, na Jo. který jsi zvyklý. Jo. Pohladí tě po šulínkovi, no. No, Magic Damage. Mám 150% hustý, ne? No. No, mám už víc než repair pomalu. A už bych to měl klikat tlačítkama, ale to kliká blbě, když je tolik spelů tady. Zvýším si level zase ještě, ten level je trapný úplně, je pro nuby úplně, totálně easy. Ještě větší level. 23 aspoň. Jako T4. Teď to je lepší trošku, no. Summoner Stone. To si asi dám. Mám lepší samony. Ty můžeš si vyšívat ty critical chance. Ty máš tady statut, jo. Že to není, že tady se všechno stakuješ, to není tak jak prostě v klasický hře, že máš dodge prostě a víc dodge mít nemůžeš, tady se všechno stakuje. Tady to má, můžeš prostě nastakovat všechno. To se mi pěkně, to se mi líbí na tyhle hře. I ty custom staty. Minions power, ještě musím nějak zlepšit Minions power. Ale jak to nevím, no. Vykáš tím samo, ne, a pak to všechno švihnu jedním spolem, no, dobře. To ano. Ty asi ty samo ani nepotřebuješ, ne? Oni jsou tam jenom, abych nedostal full damage. Jasně. Tak jsi tak jako neodolnej, jo? Mal odolnej. Já jsem si koupil mana shield, takže jako trošku, jo. Malý odolník. A ještě zvýším arena level. Ať to pořádně. Ať to je pořádný. Doufám, že to nepřešenu a pak nechtypnu. To by bylo Já hodně jsem trapný. to apnul pětkrát a nic se mi nestalo. Dobro, ne, taky si víš Aram to bylo. No, Pětkrát, určitě jo. Sauron to určitě udělá, no. Jo, proč ne? To ti dá lepší odměny. Tyko, fakt. Ty to nedáváš, nebo? Zamysli se, prosím. Já nevím. Neko, Sauron. Rozložíme si slovo Sauron. Sauron.
Jenom v chatu mám mozek, komu to napíši do chatu, tak někam dám, tak budám i svoje body klidně. Protože to, pak si vzpomeň, kurva. A jo, vlastně. Gratulace! Jemu to spadlo. Já tam nejsem! Tak si to mám zvýšit, když tam nejsem! A jo. Aha. Já jsem seděl, na koho jsem seděl, na toho, co nevyhrál, že? Určitě. Ale to bylo nejvíc tohle. To bylo jako zajíbal, no. Díky, Jolando, za 25 bitů. Díky moc. Jak se dávají bity, Miko? Jak se dávají bity? Ahoj, Miko, jak se máš? Zrovna tady mastíme ty customy. Když toho hru musíme hrát častěji, když to má rankat systém, musíme být největší rank na světě. Už mi to všechno zabil. A je zle. Dávejte někam lanket, nebo to dopadlo. Point click. A je zle. Ne, ty co můžete. Proč všichni seděli na mě, já to nechápu. Jedenáctka v píči. Ježíš, vy jste takový experti, já to fakt nemůžu. Dobrá práce, no. Ale pan Trubka s náma dneska vůbec nehrál, tyjo. Ty hrá to vůbec sama nezahrál. To bude trošku štve. Taky pak klidně můžeš Jolando příště s náma dát. Tenhle custom je celkem zajímavý. Tenhle se mi celkem líbí. Je spoustu věcí a spoustu systémů. Aha, zjistil jsem, že mana shield není tak dobré, jak jsem si myslel. Ani jo. No, absorbuje jenom physical damage. No, to je špatný, jo. Se 4 má plus 29 rating. To asi proto, že vyhrál duel, co? Kenilo, taky si apni. Apni si arena level. Round level. Ony ty levely přece jsou celkem easy. Teda záleží, kam až to bude ten round level, aby to nebylo moc hard. A zatím to celkem jde jako. Kolik to má damage? Ale to je celkem v pohodě. Hopla. Bylo rychlý. Tak to zabiješ rychle, no. Zvíš si round level, Berené, to dáváš. Mám ho zvýšenej. Ale málo, mám větší. Tak jo. A taky to dávám. Ale trvá mi to teda. Teď to zabiju, i s těma summonama. A mě už došla mana. Třeba potřebuješ víc many, to mi nedošlo vůbec. Jo no, no to přesně to. Třeba já nevím, že se dám to bez té many. Korde. Mlho přeji, no. Já jsem možná prohrál. Mě došla mana. Jak je to jenom možné? Nevím. Jak je, cheaty. Ne. Do hajzla jsem to nedal. Ale ne proto, že bych umřela, protože mi došel čas. Jsem možná přežná s tím round levelem. Jo, mám motivaci k tomu si to taky vylepšit, Miko, no. Ale tak 24 je v pohodě. 24 celkem jde. Tak kolik mám? A 1,6. Násoby to. Shit. Tak krachmrt. Oh no. Možná jsem to lehce přehnal. Ruky na mě, Miko, nejde mě zabít. Oh. Mana. Tohle je nejlepší postava na mage. Jak to? Na pasivku. Jako? Zvyšuje magic damage o 4% mý many a mám a mana restore 1% many za sekundu. Oh. Tak to ano. A kolik máš magic damage? 1,6.
1,6. Jako procentuální má těch damage. No, násobí se to, násobí se to jako recipient, ten 1,6. Takhle. A myslím, že ten flat má, flat magic damage máš 1,6. Kolik máš flat magic damage? Okay. Minimum power, kde to vidím? No, nahoře úplně, máš magic damage. 128. O, taky dobrý, jo. To máš víc jak repárem, jo. René, já mám problém s těma vejkama. Já jsem to možná trošku přehnal. Mnoho přejímka. Pomoc. Dobrý, toho jsem dal naštěstí. No, kdo umí, umí, jo. Já se posral, jsem to možná trošku malinko přehnal, no. Malinko, no. No to fakt vidím, jak málo to přehnal. Bylo to hodně těsný. Hej, bude ne, koukej se, mám. Jo, no. Vyšíram v levelu. Máš malý level. Golehajt se má na 33. Na trojce? Na 33, o. Arena Champion, to mi droplo, no. Jsem zapomněl. Co? Jsem zapomněl, že mám Arena Champion, to tady ze mě droplo. Jo? Jo. Ty ho nemáš? Ne, nemám. No, jsi vyhrál 3 duely, že jo? Jo, vlastně já jsem vás zabil. Ano. No. Počkej, proč jsi šli duely, proč jsi nešel teamfight? Nevím. Vlastně. Teamfight radši. Tak vy jste tam stejně ty prachy ztratili, takže... Jo, no. Seděli na mě z nějakou doudu všichni a poprtali. To je blbci sázet na mapu, když ten tuhle mapu nikdy nevyhrál. Jasně tak. Odsteď. To je úplně trapné, já jsem je... Já vůbec nikdy nevyhraju, nikdy nevyhrál. Si dám jenom slova trapný, Jemiko. Jo. Definice by... úplná. Byť je to napsal nějaký fanoušek do chatu, tak má ban, no. Jo, no bere, než máš ban. Hey, bere, nepomoc, já to nedávám, já nemám manu. Mě ročila mana. Já to nedávám, protože nemám manu. To se smastá. Mně se líbí, že jste nepřišli na tu postavu, co je uprostřed mapy. Kdo se dá nakupovat za souly. Když jsem si tam minule kupoval věci. Jsem si tam minule kupoval. Já prohrávám, protože mi dochází mana, já si musím koupit manu. Do prdele. Seru. Manu. Dochází mi mana. Jsem to podcenil, tu manu. Měl se upgradeovat víc ty itemy za goldy a nezvyšovat ten arena level tolik. No teď se 4 má 36 rating plus a já mám 17, protože jsem už dvakrát prohrál. No tak já vím, že mám 39, to až teďka, že jo, za prvé a za druhé. Já si šetřím možná spíš na ten Upstart Pro of the Abyss. Nebo spíš na nějaký lepší itemy. I když tohle možná je lepší. Tohle je možná hodně dobrý pro mě. Ty koupím. Jo, počkej. To ti nezabereš slot inventář, jo? A jo? Já myslím, že ti to zabere slot inventáři, to ti nezabere slot inventáři. Tak to je hodně dobrý. To jsem nevěděl. Dobre, ne, já to fakt nedávám. Ne, proč? Proč je to tak těžký najednou? A proč mám roundovo 38? Aha, proto je to tak těžký. Bere, já jsem se skončil, já jsem to úplně posral. Pomoc.
No to ale nevím, že to nezabere, že? To jsem nevěděl. No já jsem to vyhrál, protože jsem nejel na samony. Ten neměl problémy s manou repáre, chápeš to? Já prohrávám na to, že nemám manu. Ne protože nemám damage. Mě dojde mana, když to vysamonuju. A ten, když nemáš manu, tak nemusíš řešit manu prostě. Jsem neřešil nic jako manu. Já jsem prostě přišel, to máček opravit tlačítko a vyhrál jsem. Ale já si nemůžu nic koupit, protože nedám žádný level, chápeš to? A já nedostám prachy. To je to nejhorší. To je čtyřka umřel hodně rychle. Já jsem to úplně... Proč mi tolik zvýšil rant level na 37? To je za sračku. Já jsem asi úplně v prdeli, prostě já už nic nezabiju, já už nemám žádný prachy, nic. Tohle prodám asi tady tyhle věci. Koupím si nějakou manu. Inteligenci si koupím. Tak, dám to třeba sem. Další inteligenci dám sem. Koupím si manu a manu. Tak teď mám víc many, ale nevím no. Tohle vyhraje někdo jiný než já. A i kdybych to vyhrál, koukám, že dostanu 0 rating, jako no. Já nevím, proč by, jako to je na tobě, proč bys to ale líboval, to je jedno, já to taky nedávám. No, já už to asi nevyhrabu, z toho, jak jsem prdeli moc. No vlastně neměl sedět na chyni, vlastně nemám žádný prachy, tak je to jedno. A proč ho zase dueli vůbec? Proč si zase vybrali dueli? Haló? To se samo vybralo? Kdybych měl manu, tak ho možná zabiju, že? A bez many asi těžko. Měl no, já mám jako samonu vyšel chápka a to, ale chápeš, že kdybych neprohrál tolikrát, tak bych měl daleko víc těho a teď bych to kozlava zabil, protože bych na to měl, prostě měl bych damage na samony, protože bych měl vylepšené a já se teďka vylepšit nemůžu, protože nedostávám brachy za to, když nedávám levely. Proč tady není tlačítko na snížení levelu, to bych přidal. I kdyby se to měl zaplatit. Jakože i kdyby se to měl zaplatit za to, za to odebrání levelu, round level, tak bych to tady prostě měl, abych si to mohl snížit a vrátit se do hry ještě.
To v prdeli. Já jsem taky sapko. Podívej na mě. Co ty ještě? Sapko, protože nemám manu, kdybych měl manu, tak je dávám, no. Jediný, co potřebuji, získat nějak manu. Rank minus, asi jo, no. Ale já to, já, ne, já víš co, já to takticky lívnu, než ta hra skončí, abych nedostal rank. Pozva Elojas. Já to asi takticky lívnu o to, abych nedostal rank. Protože to se mi úplně nelíbí, no. Pokud se mi podaří dostat aspoň na plus 1 nebo na plus 0, tak budu fakt spokojený. Já mám pocit, že v té hře ztratím veškerý elo, který jsem nabral. Počkej, tohle možná zabiju. Možná? Yes! Konečně asi po 10 kolech jsem zabil jednu jednotku. To dávám, v té pohodě. Teď mám zvýšit manu nějak. Ještě potřebuji item na manu prostě. Item na manu si koupím. Tady mana, víc many. Absolutně nezvládám to s manou. Tak to by mohlo být. Daleko víc many jsem měl, tak to by snad mohlo fungovat. Ale Goliath je celkem daleko, 41. level. Ten se jede, ty docela jedeš, Goliath jde. 41. Tak. Vypadá to, že jsem se vrátil do hry pomalu. Nice. Co jenom minus 5. Třeba to dám na to plus. To zvládnu. What? Okay.
O, mám nějak moc esence najednou. Ale mám na maxu. Holky nemám na maxu. A ještě Water Elemental zbývá. Pojďte ready. To je docela mě plákaj. Jako já se budem přestřípnu hned ta. Měl někdo totální vypínačku. Mému hrdinovi. A nevím, jak se bránit. A dobrý, už to dávám, v pohodě. To zabijím, konečně nějaký talent. Dám si... Summoner Stone. Mám můj minioní větší životy a damage. Ať to trošku vydrží díl. To. Asi taky Arena Amplifier. Taky bych chtěl Arena Amplifier quest splnit. Vždycky někdo nedá ready nějaký výdák. To mě fakt pláka, já potřebuji nějaký větší odolnosti, abych to vydržel. Jako jak mám přešít někoho? Kohokoliv. Moji samony mě neuchrání před spelama. Teda se ty kolota se dueli, ach jo. Někdo vysází miliardu. To je nějaký samonící ještě tady věci. Tom, aby to byla nějaké tady moc nejsou. Nikdo nesází na mě. No, to nejde. Já jsem měl prostě samonovat a poslat to na něj a nejít k němu. Goliha jde. Proti Kozlovovi. Ježiš, Goliha má 8 HP, jo. Kde berete ten damage? Jenom se damage. A Goliha to zabije, no. Nebo ne? To Kozlov ještě otočí.
O, oh, Goliath, nakonec. Věřím Berenovi. Jedenáctka v piči. No. No. No, Beren je trapnej. Report. Prohrál si mi brachy. Proč já to nechápu vždycky. Někomu se prostě podaří vysázet prostě miliardu. A já vždycky vsadím a prohraju všechno. To nechápu. A já hraju. To jsem si úplně všim. Já radši zdrhám. Já radši zdrhám a nechám tam fajtět samony. A s tím pingem to taky nejde. Taky máte ping? Taky máte ping, bere nekoli a jde? Chenilo? 211 ping? O. Oh. Komu si s tím pingem hrát celkem blbě? No ano. A nevím, myslím si, že ti samoni jsou dobří, že dokáže ho to taky hrát, ale mi přijde, že to úplně useless. Dokonce i Chenila mě porazí. Nevím, jestli samoni nepřijdou nějak dobří. Nevím, jaká je za ně taktika, aby byli dobří. Já mám 200 ping, to je hrozný. Nehratelný. Nejdřív mi Beren prohraje všechny prachy a ještě mě chvíli zabije. No to je fakt úžasný. Tahle hra jak se vyvíjí. Byly servery? No, no. Já nevím, já jsem tam nasamonoval na chvíli 1000 samonů a stejně ho to nezabilo. To mi je nejslabší, nebo aspoň to říká. Tak já nevím, čím jsou ti samozřejmě dobří. To za ně musíš jet, aby byli dobří. Proti mobkám a vejtkám jsou dobří tak jedině, ale proti hráčům nevím no. Tak co mám tady za artefakty. Witchcraft. Witchcraft artefakty. Periodic damage. Je to něco ze samony? 15% do všech statů? Oh. Jsem dal klik na tebe? No právě no. Takže ti samozřejmě strašně slabý. Že zkusím Dark Deal. Dark Deal dává 25% životu a damage do minionům a attack speed jim to zvýší. Nemají zrovna moc HP a damage. Ty moji samoni. Jak ty úplně na macenci to nebudou, no. Každý z nich má 200 damage, ale Kenilovi neubírali nic.
Tak strašný tohle. Dejte ready a se, to je rychlé. Šetři kola. A bude to. Jo, takhle. Já už to možná chápu. Já jsem totiž tu arena level, jak jsem si koupil abys item, tak jsem si zvýšil arena level o 10. Kvůli tomu jsem to hrozně nedal. Tak proto jsem to tolik nedal. Hm. Vidíš repare, ty jsi mě zabil. Kvůli tebe jsem si koupil item z abysu. A ten mi zvýšil ten arena level o 10 a to mě strašně zabilo. Hrozný tohle. To bere ne. Jo. Já myslím, že jsi OP jako repare, ty jsi vůbec nebyl OP. Aha. A já myslím, že ty jsi OP jako repare, že dáš 3 spely a vydáš IKáčko mu. A ty vůbec nejsi OP. No jo. Takhle se zvyšuje round level 52 a teď to asi nedám, co? Tady to asi nedám. Možná trošku podcenil. Uprdele, co jste myslí koupit ten item? Ty vole. To si ze mě dáš prdel, ne? Když jsem to kupoval už. Tam byl ještě čas navíc, proč už nemám čas? A myslím, že i tak koupíš lampovou jednotku na 52. levelu. Já to nechápu. Já ty creepy prostě zabijím na 52. levelu. To je víc než skoro všichni ostatní, kromě C4 a Goldhida. A stejně prostě nedám ani chenilu, který má prostě nějakého hrdinu. No. Prostě creepy dávám úplně v pohodě, ale lidi žádného nedám. Žádného hráče. Ten hráče už nedám asi, no. Oh. Elemental entity nějakou tady summonuješ? A že by tady bylo něco přímo pro samony, tady úplně nevidím. Když tohle taky zní celkem dobře, tenhle ten item. To je taky minion self and damage. Tady další. Sakra, já jsem nesamnul jednotky. Možná zabije tady tento týpek. Druhej. Hrdino, kreténe. Dobrý. Ten je nějaký silnej, ne? Ten mě asi zabije. To jsem úplně nedal. Nemám nějaký poison na sobě. O. Oh.
Zkusím ještě koupit ty legendární itemy na samony. Jako ty fakt nejlepší za těch 8k, uvidíme. Jestli ty jednotky budou vůbec něco dělat. Taky shield. To je další. Aura, minion, který má auru. Molo, to zní dobře, to si asi koupím. Defendra. Teď už je Battle Royale, aha. Tak to bych měl, no, to bych si ho měl koupit. Jednoho Defendra. Není tě slyšet, bohužel. Goliáh jde. Tak jsi říkal, že nemluvíš nějak. A tebe jenom není slyšet, jo? Jako já tě neslyším, no. Něco si tím zase dělal. S tím TSkem. Ale už mám plus 1 rating. Plus 1 rating. Jo, můj Defender. Ty vole, ten Defender je celkem silnej. Okej. Okej, Goliahine. A tady nejsem radši. Zábavná hra. User disconnected from your channel. Oh shit. Jo, ne, můj Defender. Jako Defender není slabý, má 1000 damage skoro. To je velice zábavná hra, no. Oh shit. Jo, až umřu. Tak tě přidám. Okej. Okay. Jo. Jsi tady. Já si tady radši budu kempit. Ale pořád tě není slyšet, jestli mluvíš. Ne, bre, nech mě být. No tak slabej, tyjo. Tam on je takový hovno, to není možný. Mám 50 hápek. Tak jo. No tak nic. Počkej. Oba 50 HP, jo, jenže Beren má mana shield. Beren má mana shield, takže vlastně má ještě 8000 many. Takže jsem ho nemohl sundat. Takže vlastně bych stejně už nevyhrál. Ani kdybych se ho dotknul. Malem podsral Berene, no, malem to totálně sesral. Ale dostal si jenom plus 11 rating, jsi štrapnej, Berene.